Zdravím všechny diváky a divačky u nového videa na mém kanále. Svět je obrovské místo, rozdělené do víc než 200 zemí. V každé takové zemi či státu se nachází kousek našeho světa. A každý takový kousek světa je tedy vždy něčím zajímavý a jiný než ostatní. Může to být nádhernou přírodou, dlouhou a zajímavou historií, způsobem vládnutí a politickým režimem, různorodým obyvatelstvem a kulturou a mnohým dalším. Tímto videem tak započnu novou sérii Státy světa. Představíme si ty známé i ty, o kterých jste pravděpodobně neslyšeli. A jako první se vrhneme na velmi známou zemi, Spojené království neboli Velká Británie. Už hnedka se vám určitě vybaví královna, Londýn, Big Ben, červené autobusy nebo budky, angličtina jako jazyk, Shakespeare, fotbalové kluby Liverpool nebo Manchester United, Brexit a mnoho dalšího. Avšak v tomto videu si na Británii více posvítíme a řekneme si i věci, které jste možná o ní nevěděli. V první části se budeme zabírat geografií a přírodou. Nebudeme to zdržovat a jdeme rovnou na to. Základní údaje. Vždycky, než se vrhneme na stát samotný, si vždy o něm něco řekneme to základní. Tak tedy, celý a oficiální název státu zní Spojené království Velké Británie a Severního Irska. Hlavním a zároveň největším městem je Londýn, který měl k roku 2014 8 323 564 obyvatel. Stát má rozlohu 243 610 km² neboli 3 České republiky a je tak 77. největší zemí na světě. Nejvyšší bod je Ben Nevis, který měří 1343 metrů nad mořem. Má časové pásmo plus 0, tedy je zde o 1 hodinu méně než v Česku. K roku 2017 tu žilo 66 040 200 obyvatel, neboli šestinásobná populace České republiky a je tak 22. nejlidnatější zemí na světě. Hustota zalidnění je 270 obyvatel na kilometr čtvereční a je tak 50. nejhustěji zalidněnou zemí. Úředním jazykem je zde, jak jinak, angličtina. K roku 2011 tu bylo nejvíce Angličanů, 83,6%, poté Skotů, 8,6%, Velšanů, 4,9% a nakonec Irů, 2,9%. Nejvíce lidí tu k roku 2011 vyznávalo křesťanství, 59,5%, 25,7% byli nevěřící a 4,4% vyznávalo islám. Státní zřízení je zde parlamentní monarchie. Nejprve vznikla jako Velká Británie roku 1707 a poté jako Spojené království roku 1801. Hlavou státu je dnešní královna Alžběta II. A premiérkou zase Tereza Mayová. Platí se tu librou štérlinku, neboli britskou librou, a jedna taková libra má hodnotu 28,8 korun českých. Do světa vyváží elektrické přístroje, chemikálie, motorová vozidla, ropu a ropné produkty a potraviny. HDI, neboli Index lidského rozvoje, je tu 0,909, tedy je velmi vysoký a tím pádem se jedná o rozvojovou zemi s 16. největším indexem lidského rozvoje. HDP, neboli hrubý domácí produkt na jednoho obyvatele k roku 2017 byl 43 340 dolarů, neboli 953 480 korun a jedná se tak o 26. nejbohatší zemi světa. Základní informace. Spojené království se nachází v severozápadní Evropě v Atlantském oceánu na ostrově Velká Británie a na severovýchodě ostrova Irsko poblíž evropské pevniny oddělené Lamaňským průplavem. Skládá se ze 4 zemí – Anglie, Skotska, Walesu a Severního Irska. Anglie získala Velšské knížectví v roce 1284. V roce 1707 se Anglie, včetně Walesu a Skotsko, spojilo do politické unie ve formě Království Velké Británie. Roku 1801 dochází ke sloučení Irského království do Spojeného království Velké Británie a Irska. Od 17. do 20. století byla Británie koloniální a hospodářskou velmocí.
právě ke svému bohatství využíval své kolonie. Na počátku 19. století se Británie stala největší říší historie. Měla 34 milionů kilometrů čtverečních, tedy zabírala čtvrtinu zemského povrchu. Po první světové válce v roce 1922 se otrhlo Irsko a Británii tak zůstalo Severní Irsko. Po druhé světové válce v následujících desetiletích většina britských kolonií vyhlásila nezávislost a tím se britské impérium rozpadlo. Spojené království je parlamentní monarchie a vládne jí královna Alžběta II., která pouze reprezentuje svou zemi. Hlavní město je Londýn, kde sídlí vláda. Británie je významným členem Commonwealthu, neboli společenství, volného sdružení Spojeného království a jeho bývalých kolonií. Spravuje i 14 vzdálených zámořských území. Je členem Evropské unie, NATO a OSN. Patří mezi nejrozvinutější a nejbohatší země světa a Londýn je jedním ze tří hlavních ekonomických center světa. Právě Británie byla první zemí, kterou postihla průmyslová revoluce a v době britského impéria byla hospodářskou velmocí. Spojené království významně přispělo ke světové ekonomice, zejména v oblasti technologií a průmyslu. V zemi žije přes 66 milionů lidí a i když to není velká země, stala se domovem mnoha národů, kultur a náboženství. Jejich úřední jazyk, angličtinu, po celém světě používá asi 2 miliardy lidí. Každá země Spojeného království dodnes dodržuje své vlastní jedinečné zvyky, tradice, kuchyni a oslavy. Britské umění má také velký dopad na světovou kulturu, jelikož se zde narodilo mnoho umělců, od spisovatelů po hudebníky, které dneska zná celý svět. Spojené království však dalo světu i mnoho vynálezů a objevů, které změnilo chápání našeho světa. A nakonec, Británie je také kolebkou několika populárních sportů, které jsou populární po celé zemi a díky svým koloniím je rozšířila do celého světa. Geografie. Spojené království se nachází na ostrově Velká Británie a na severovýchodní části ostrova Irska, kde sousedí s Irskou republikou. Tyto ostrovy se nazývají Britské ostrovy, kterou tvoří ještě řada menších, například ostrov Man, souostroví Orkneye nebo Shetlandy. Ty leží severozápadně od pobřeží Evropy. Ostrovy od pobřeží Francie dělí 34 až 240 km široký Lamaňský průliv a obklopují je vody Atlantského oceánu, Severního a Irského moře. Pobřeží má dlouhé 17 820 km. Spojené království tvoří 4 země. Největší z nich je Anglie, která má 130 395 km čtverečních, tedy 53,5% rozlohy Británie. Dále Skotsko, jehož rozloha je srovnatelná s Českou republikou, tedy 78 772 km čtverečních, poté Wales a nakonec Severní Irsko. Krajina. Británie má velmi různorodou krajinu. Většina Anglie se skládá z nížin a kopců, sever je zase hornatější, s řetězcem nízkých hor, penin, rozdělující severní a střední Anglii na východní a západní část. V západní části se nachází oblast Lake District, v češtině jezerní oblast, se stejnojmenným národním parkem, kde se nachází mnoho jezer a nejvyšší hora Anglie, Scafell Pike, měřící 978 metrů nad mořem. Východní část je nejnižší část Anglie, kde se nachází nížinatá bažinatá krajina. Jižní Anglie je také většinou nížinatá. Wales je zase převážně hornatý, zejména na severu a ve středu. Většinu jeho území tvoří Kambrické hory, z níž nejvyšší je hora Snowdon, vysoká 1085 metrů nad mořem. Jich je však na rozdíl od severu a středu méně hornatý. Skotsko a okolní ostrovy Hebridy, Orkneye a Shetlandy, které jsou zároveň součástí země, tvoří nejsevernější část Británie. Zároveň je nejhornatější zemí ve Spojeném království. Skotsko lze rozdělit na tři geografické oblasti. Southern Uplands se nachází na jihu Skotska a tvoří pás kopců. Další část
Center Lowlands nebo také Midland Valley ve středu Skotska je oblast, kde se vyskytují nížiny a kopce. Zároveň tyto dvě oblasti jsou sdruženy do větší oblasti Lowlands. A poslední oblastí Skotska je Skotská vysočina, v angličtině Scottish Highlands na severu. Do oblasti jsou zahrnuty i souostroví Hebridy. Je převážně hornatá a tvoří většinu skotské hornaté krajiny. Nachází se zde s výškou 1344 metrů nad mořem nejvyšší hora nejen Skotska, ale i celého Spojeného království Ben Nevis, která se nachází v pohoří Grampiany na severu. Vysočina se také vyznačuje svojí divokou a velkolepou přírodou, která vytváří typický obraz skotské krajiny. Nachází se zde mnoho horských údolí zvaná Glen, například Great Glen, a jezer zvaná Loch. Bez pochyby nejznámějším je jezero Loch Ness, známá svou lochneskou příšerou, jejíž záhadu se dodnes nepodařilo vyřešit. Severní Irsko, které se nachází na ostrově Irsko, je odděleno od ostrova Velká Británie Irským mořem a Severním průlivem. Významná pohoří jsou Sperrin Mountains nebo Mourne Mountains. Tam se nachází nejvyšší hora severního Irska, Slieve Donard, s výškou 848 metrů nad mořem. Na severním pobřeží hrabství Antrim se nachází velké kamenné sloupy, které vznikly sopečnou činností. Nazývají se Obrův chodník a traduje se k nim jedna pověst. Vypráví o irském obrovi Finu McCoolovi, který vyzval na zápas většího a silnějšího skotského obra Bena Donera. Avšak je rozdělovala řeka, díky které se nemohli utkat. Finn proto postavil přes řeku chodník. Obr se proto vydal po chodníku a myslel si, že menšího obra porazí. Avšak manželka Fina McCoola vymyslela lest a navlékla svého muže do dětských šatů. Když obr svého protivníka spatřil, vylékal se, protože si myslel, že se jedná o dítě irského obra a jeho otec bude tak mnohem větší. Proto se vydal na ústup a cestou zničil chodník, aby ho Finn nemohl pronásledovat. A právě ostatky tohoto chodníku můžeme vidět dodnes. Dále tu najdeme největší jezero britských ostrovů, Loch Ness, které má rozlohu 392 km čtverečních, nebo také největší zátoku britských ostrovů, Strangford Loch, plocha asi 150 km čtverečních. Vodstvo. Nejdelší řekou Spojeného království je Severn, 310 km dlouhá, která pramení v Kambrijských horách ve Walesu, protéká přes Anglii a ústí do Keltského moře v Atlantském oceánu. Další velké řeky jsou Temže, Tay, Ben nebo Tivy. Co se týče ohledně jezer, tak největší ohledně plochy je již zmíněné Loch Ness v severním Irsku. Největší dle objemu je Loch Ness 7,5 km krychlových a nejhlubší je Loch Morar 309 metrů hluboké. Možná byste to nečekali, ale v Británii se nachází i vodopády. Nejvíce jsou jich v Anglii a ve Walesu. Nejvyšší je Eas Achul Eluin ve Skotsku a měří 200 metrů. Pokud je v plném proudu, tak je víc než třikrát vyšší než Niagarské vodopády. Další velké vodopády jsou Steel Waterfall, Falls of Glomac nebo Devil's Appendix. Podnebí. V Británii převládá mírné podnebí a je velmi proměnlivé. Podnebí ovlivňuje golfský proud, který počasí výrazně otepluje a zmírňuje. Západní pobřeží je známé svými srážkami díky větrům od Atlantského oceánu. Nejvíce srážek nejen v Británii, ale i v celé Evropě je v Hebridech a v západní části Skotska, kde spadne ročně 4000 mm srážek. Východní, hlavně jeho východní pobřeží je naopak výrazně suší a jich je zase teplejší. V Anglii je průměrná teplota 8 až 12 stupňů Celsia, v zimě 3 až 5 stupňů Celsia a v létě 16 až 18 stupňů Celsia. Wales je zase chladnější. Průměrná teplota je srovnatelná s Anglií, v zimě 3 až 6 stupňů a v létě 14 až 16 stupňů.
Skotsko je nejchladnější část Británie. Průměrná roční teplota je 14 až 16 stupňů, v zimě 2 až 4 stupně a v létě 12 až 16 stupňů. Severní Irsko má podobně průměrnou teplotu jako zbytek Irska, tedy okolo 9 stupňů, v zimě 3 až 6 stupňů a v létě 14 až 15 stupňů. Jinak nejvyšší teplota v Británii byla 38,5 stupňů Celsia, naměřena 10. srpna 2003 ve Faršem na jihu Anglie. A nejnižší byla naměřena minus 27,2 stupňů Celsia rovnou na dvou místech. Nejprve v Brémaru, západ Skotska, dne 10. ledna 1982 a 30. prosince 1995 v Altnahara, opět Skotsko na severu. Příroda, flóra. Díky mírnému podnebí se zde vytvořily poměrně příhodné podmínky pro vegetaci. Ještě před víc než 5000 lety byla Británie hustě porostlá listnatými lesy. Avšak díky osidlování a lidské činnosti vedly k téměř úplnému odlesnění. I přes opětovné vysazování lesy pokrývají pouhých 10% krajiny země, a tak Británie má jednu z nejmenších rozloh lesů v Evropě. Ve Skotsku najdeme jehličnany a borovice. Ve zbytku země převládají buky, duby, jasany a kaštany. Za to Británii zaujímají téměř polovinu celé rozlohy země pastviny a louky, ale menší část je vhodná pro pěstování plodin. Británii také tvoří bažiny, řešoviště a tak dále. Fauna. Větší savci, jako vlci, kanci, soby, byli vyhubeni, když přišli o své přirozené prostředí. Dnes největším savcem je jelen, který žije volně ve skotské divočině. Z menších savců můžeme vyjmenovat lišky, veverky, vidry, lasice, králíky, hlodavce, jako krysy, veverky, myši nebo hmyzožravce, třeba ježky, krtky. Dále tu nalezneme několik obojživelníků a plazů v podobě žab, mloků, užovek, želv, ještěrek, hadů nebo zmíjí. Pokud se bavíme o ptácích, tak těch je přes 200 druhů, z toho polovina stěhovavá. Kromě běžných, síkory, kosy, vrabci, vrány, havrani, holuby a vodních druhů, raci, burňáčci, chaluhy, nalezneme i neobvyklé druhy, jako papuchalky, mořské orly a další evropské i severské druhy. V britských řekách a jezerech se plaví typické evropské ryby, třeba pstruzy, štiky, sumci, kapři, okouni nebo úhoři. Ve vodách najdeme i kraby, mořské ježky, krevety i řadu mlžů a plžů. A nakonec i mořské savce, jako delfíny, velryby nebo tuleně. Ochrana přírody. Spojené království však také nezapomíná na ochranu přírody. V zemi je celkem 15 národních parků, z toho 10 v Anglii, 3 ve Walesu a 2 ve Skotsku. Nejstarší park je Peak District v Anglii, ustanoven roku 1951, a nejmladším South Downs Anglie z roku 2010. A ten největší je skotský Cairn Gorms o rozloze 4528 km2. Dále tu můžeme zmínit Snowdony ve Walesu nebo Lake District a North York Moors v Anglii. No a už se pomalu blížíme ke konci. V první části jsme si řekli o geografické a fyzické podobě Británie a nezapomněli jsme ani na její přírodní bohatství. V příštím díle se podíváme na historii od keltských kmenů přes britské impérium až po Brexit. Plus v britské politice zjistíme, jaké královna a jaké parlament mají pravomoci, kolik má Británie zámořských kolonií, jak velkou má armádu a mnoho dalšího. Díky, že jste dokoukali první video ze série Státy světa až do konce. Pokud se vám video líbilo, tak mě určitě můžete podpořit a sledovat mě na Instagramu. Já se s vámi loučím a u dalšího videa ahoj!